To máš samozřejmě léčí to a začal čeho šlapal na kole a otázka bude dneska, či by moc schopný nastoupit do tréninku a podle toho bychom se rozhodli. Takže v tomto štádiu je to stále otvorené a uvidíme, jak to během těchto posledních dní dopadne. V tomto štádiu to nevím povedať, či bude zdravý alebo nebude zdravý. Může třeba nějak odhadnout, já nevím, v procentech nebo něčem, jak vidíte, je to 50 na 50 nebo spíš na spíš ne? Je to 50 na 50, samozřejmě otázka bude, to bylo výrazné zlepšování, samozřejmě, že někdy to bude výrazné zlepšování. Otázka je toho, že pokud by to samozřejmě byl jeden zápas, len klučový, tak asi bychom do toho 100% šli. Ta druhá věc je, samozřejmě je tam před námi ještě 7 zápasů, či 8 zápasů, dokonce s pohárem mají 5 plus 2, 7 zápasů. Takže uvidíme, či kdyby to nebylo v takovém stádiu, jak to má být, tak ten jeden zápas nepustíme a hrál by až zápas se doma, takže necháme na jeho pocit a samozřejmě uvidíme s pěknou vám se dohodneme, jak to všechno bude. Kdyby do toho šel po týdnu bez tréninku, měl by to problémy vyhodně? Já si myslím, že u Tomáša by nebylo. Druhá věc je, že je vyhratý, protože vlastně odehrál všechny zápasy, takže já si myslím, že tie 4-5 dní možno aj prospejú, pretože ho len bol maximálne vyťažený, čo sa týka aj zápasov, aj minút, aj pohľadových zápasov, takže ja tam sa problém nevidel. Na druhou stranu, kdyby teda nemohol hrať, kdyby ste sa nakonec rozhodli, že nebude, čo by to znamenalo pro tým? Museli by ste třeba zmieniť trošku spôsob hry, nebo má tam niekoho plnohodnotný nahradí? Tak na tom samozřejmě uvažuji, ještě jsem na tom neuvažoval celkem naplno, mám to v hlavě, máme tam samozřejmě ty eventuality, máme tam Rosího, který na tom poste hrával, máme tam Šindeláře, který o ten post je samozřejmě defenzivní záložník, a i když s tím postem celkem nehráme, a je tam samozřejmě Pošek, který nastoupil v tom zápase doma, který samozřejmě není typický defenzivní záložník, ale je to právě ten hráč v tom rozstavení, který teraz hráváme. Je to něco podobné jak Tomáš Hožava, takže sa člověk rozhodně, jaké riziko postupně, které hráče dáme, takže je tam ty eventuality viac, sám jsem ještě, samozřejmě o tom uvažujem, ale až tak celkom jsem ještě o tom neuvažoval. Co říct k soupeři? Toplice už mají za sebou změnu trenéra, když sezóna ještě spíš pořád ve první části. Tak majú zmenu trénera, je to trošku teraz menej čitateľné mužstvo. Jeden zápas doma z Jihlavou vyhrali, Hradci zase prehrali, videl som obidva zápasy po tej zmene trénera. Keď sa človek podíva na mená, tak majú tam veľmi kvalitný káder, čo týka mien. Ja samozrejme neviem, prečo to hapuje, ale my sa samozrejme budeme snažiť v Tepliciach podať maximálne dobrý výkon. Ten zápas samozřejmě zvládnout.